Jeden jízdní pruh a kyvadlový provoz řízený semafory. Taková je už delší dobu situace na hraničním mostu ve Starém Bohumíně. Odborníci v druhé polovině prosince na místě prováděli diagnostiku. Je to silnice druhé třídy, která spojuje město Bohumín s polskou stranou obcí Chalupky. Tento most je ve špatném stavu a polská strana vzhledem k tomu, že chce opravovat tento daný most, oslovila správu silnic, aby společně opravili tento most. Všichni cítíme, že už po těch letech v dobrém stavu asi není. Já si myslím, že obyčejný laik to nepozná, ale samozřejmě všichni víme, že ta část ocelová je skorodovaná i samozřejmě ta mostová konstrukce. V podstatě i starobohumňáci kdysi usilovali o obnovení tohoto přechodu, aby se oživil život ve Starém Bohumně. Dneska se ozývají hlasy spíše opačné, že přece jenom tady ta doprava trošičku hlučí, protože tady to náměstí je opraveno toho historického nějakého, jsou tady přežilové kostky, takže je tady hluk, takže jsou takové názory různé, zda by most měl být v provozu pro dopravu automobilovou či nikoliv. Na místě také hrozí, že most bude po zjištění jeho reálného stavu zcela uzavřen. Jde ale o nejkrajnější variantu. Ale samozřejmě nic dramatického se nestane, protože tady hned kousek dál je poměrně dobrý a nový hraniční most, jak silniční, tak železniční, který vlastně navazuje na přivaděž na dálnici. 1. čtvrtletí v příštím roce, jak bude vyhodnocena diagnostika, tak se opět spojíme s polskou stranou a dohodneme se o daných přípravách na opravě. V první řadě to bude asi projektová dokumentace a způsobu opravy daných mostů, aby bylo v souběhu jak z české, tak i z polské strany, aby daný most se opravil a stál a znovu se stal úplně průjezdný bez jakéhokoliv omezení. Města na obou stranách mostu by chtěla po vyhodnocení průzkumu co nejdříve požádat o evropské dotace na financování opravy. Podle bohumínského místostarosty samotné stavební práce pravděpodobně nezačnou dříve než v roce 2025.